se ve škole v Asore, která je v jižní Etiopii a byla postavena před 8 lety. Postavili jsme ji díky sbírce Postavme školu v Africe, což je každoroční akce. A já bych chtěl poděkovat zejména skautům a skautkám, přímým dárcům na sbírku, ale také školám, které pořádají každoroční běhy. Všechny tyto způsoby přináší peníze, díky kterým je možno takovouhle školu postavit. Ta škola dneska slouží 260 dětem a kdyby nebylo dárců z České republiky, tak by ty děti nemohly chodit do školy. Děkuju vám.